Řidiči projíždějící brněnskou ulicí Sportovní by měli počítat s dopravním omezením. Probíhá zde totiž rekonstrukce kanalizace a vodovodu. Zatímco na části silnice je vozovka zúžená, tak na křížení ulic s Pionýrskou platí zákaz odbočení pro automobily těžší než 3,5 tuny. Na ulici Sportovní musí řidiči počítat s dopravním omezením. Probíhá zde rekonstrukce kanalizace, a to bezvýkopovou technikou, tudíž stavbaři se pohybují v podzemí. To dopravní omezení je především pro auta nad 3,5 tuny, kdy mají stanovenou objízdnou trasu po Drobného ulici, Milady Horákové a také Lidickou. Jde o to, že stavbaři mají vytvořenou šachtu a ty auta velká na 3,5 tuny by se tu nevytočila, a proto mají stanovenou objízdnou trasu. Řidiči osobních automobilů by si měli dávat také pozor při průjezdu Sportovní, někde v blízkosti Bobby centra, také plaveckého stadionu. Je silnice zúžena, takže by si měli dávat právě na toto zúžení pozor a případně tomu přizpůsobit svou jízdu. Pro nákladní dopravu, která směřuje od Králova pole mířící na ulici Kotlářskou, je objízdná trasa stanovena po ulici Raisingova a Štefánikova. Díky zvolené technice opravy v místě nedošlo k větším dopravním omezením. Bezvýkopovou technikou řešíme především rekonstrukce kanalizací, případně inženýrských sítí, kdy je to možné. Ono to většinou šetří čas, také to způsobuje menší problémy v dopravě anebo v technologii právě těch oprav tím, že se stavbaři pohybují pouze pod zemí a nemusíme de facto rozkopávat celou trasu komunikace v úseku, který je dotčený touto opravou. Práce začaly v říjnu minulého roku a jejich konec je naplánován na letošní červenec.